Slušností je se představit při prvním setkání. Když vám ale řeknu své celé jméno, budete se smát. Jmenuji se rytíř Marek Nejedlý ze Světovarů a jsem součástí tohohle týmu. Zdravím vás, poutníci. Čeká vás cesta do území, kde žijí levy. Holky, pojďte, táhnete se jak slimejší chrchel. Magor. Každému z vás bylo, nebo bude, odcizeno něco drahého. Tak já si to vezmu. Tady. Zpomal. Zap se, Magore. Já spolupracuju. To ty neděláš věci, na kterých se tým domluví. Ty ses domluvil. A mě nějaký tvý diktátorský rozhodnutí vůbec netočej. Důležitý je, nebej tu plnej retard. Malý ten, kdo má pouze malé cíle. Blázne. Ty jam trdá. Plné parádě. To tvoje šaškování je nám k ničemu. Tvoje one man show nás nepřiblížila k jeskyni ani opíť. Ty tvoje keci taky ne. Já aspoň odlehčuju atmosféru v týmu. A vůbec, to se do mě furt navážíš. Šamponku. Sám se spasoval na vůdce, ale na tým kašleš. Myslím, že tým by měl víc někdo jiný. Jo, kdyby se šli pomalý, tak couváme. Sakra! Váš úkol pochopíte, až přijde čas. Tak to ti asi vzali první drahou věc. Někdo tam je. Musíme ho dostat na denní světlo. Team Touch. Na čí straně vlastně seš? Ty tomu vůbec, ale vůbec nerozumíš. Já jsem s tebou, jsem s ním, jsem s Honzíkem, jsem s Kaškou, jsem s Aničkou. Nejsou žádný strany, jsme jeden tým.